Říkám, kurva, tohle, pardon, pardon, tohle není můj pytel. To jsou nějaký malý brusleta. Tak ho zavřu a hledá pytel, všichni mají své pytle a ten zůstal. Tak jsem zjistil, že to je můj pytel. A já jsem si zabalil jednoduchý šrámku brusle. Ty byly takovýhle a já mám takovýhle. Tak říká, teď rusáci mi žádný nepůjčili. Karel Kut říká, jako váš číslo, bo já říkám devítky. Tak si vem hoje, tak jsem takový rošmajdaný brusle. Tak jsem na nich trénoval a měli jsme hrát večer se Švedama. A já furt měl ty jeho brusle, ne? A najednou před zápasem přijeli z letiště a přivezli mi moje brusle. Takže jsem zápas užral na svojich, ale tenkrát jsem se úplně spotil, jsem zjistil, že mám Jirky šrámku brusle. Říkám, teď nebude týden trénovat, protože nemám brusle. To byl vlastně váš první zápas, to byl debut, že jo? S Nedomanským z toho útoku. Nedomanský Kochta. Bylo to 2-2 nebo tak nějak? 72-2, já jsem dal gola a bylo jsem na ráno. To byl debut, no. To byl můj první turnaj ten.